Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Hele, dneska tady máme takovejhle HPčkovej notebook, jedná se o ProBook 4540S. Ten Nokias má problém v tom, že se nezapne, a to ani z baterky, ani vlastně ze zdroje, takže si ho jdeme vyzkoušet a uvidíme, jestli budeme schopni ho opravit. Ten Nokias by teda měl být bazarovej s tím, že pánov v bazaru koupil, po nějakém čase přestal fungovat, v bazaru mu řekli, že je v desce, respektive v Nokiasu nalitá nějaká kapalina a nevzali mu ho zpátky. Pán neví o tom, že by ho zalil vodou, takže jdeme se na něj podívat, jestli dokážeme něco vyřešit. Tak já jsem se ho teda v první řadě snažil zapnout, připojit k napájení a můžete si všimnout, že ta ledka toho napájení občas jako problikne. Ale ona to nedělá úplně jako na základě nějakého pohybu, jo. Nebo možná, já vidíte, já jsem s tím ani nehnul a ta dioda prostě problikává, jo. Takže jdeme ho rozebrat, vytáhneme si desku, zkontrolujeme napájecí konektor, jestli není utržený, případně přerušená nějaká cesta nebo nějaký podobný problém. No hele, bude tady teďka asi trošku rachot, protože mi tady běží zdroj, jo. Jenom v rychlosti si teda změříme nějaký základní hodnoty. Takže tady můžeme vidět za konektorem první dva MOSFETy, takže já si tady někde chytím ground a chcete vidět na měřák, asi jo, že? Takže 19V větev nám vyleze až ven. OK. Dál máme. Tady už nám to začíná. Ne, to ještě není ono. Máme teda 1,4, ale to už nám začíná kolísat. Dál, když si tu desku otočíme, podíváme se tady. Tak, tady máme 3,3. Ta je tedy v pořádku. Tady máme 5V, ta je teda taky v pořádku a všimněte si tady ty blikající ledky, jo, teďka momentálně všechno, co mám kolem procesoru a chipsetu, tak se mi začne vypínat. Já nevím, zkusíme to třeba tady, jo. Můžete si všimnout, že se mi to začíná vypínat. Já to otočím, ať je to markantnější, ať vidíte na tu LED diodu. A zapíchnu se třeba sem. Čekáme si na ledku. Rozsvítila se, naskočilo napájení a to napájení se okamžitě vyplo. Jo, ale ty ostatní, ty základní větve 5V, 3,3, 19V, tak ty máme vlastně stabilně v pořádku. Jo. Těch 19V, když se tady podíváme, tak se nevypne, ale začne klesat. Což mi teda přijde, jako kdyby tady vzniknul buď to nějaký velký odběr. Já tady vypnu ten zdroj. Což teda, buď mi tady teda někde vznikne nějaký velký odběr, ale já tady nejsem schopný změřit jako přímý zkrát někde, jo. Jo, tady máme nějakých 10V, 11 ohmů, což teda není přímý zkrát. Tady ta hodnota je docela nízko, ale jako furt to není přímý zkrát, jo. A tady teda nic. No, když to otočím, tady máme opět kolem těch 10-11 ohmů.
Ale nikde tady nemáme přímý zkrát. Co jsem zjistil už při tom rozebírání je to, že mně zůstal, nebo respektive byl takhle pěkně zůstalej ten konektor z toho větráku. Se velice pěkně, respektive velice nepěkně, zřejmě někde vyndal z desky. Jo. Tady. Můžeme se na to podívat pod mikroskopem. No, tak zjistím, jaká je to klávesová zkratka. Tady můžete vidět, že je vlastně z tohohle místa vytržený ten konektor na ten chladič. Je možný, že ten notebook bez zapojeného chladiče nespustí ani napájení. Teoreticky, jo, jako proč ne? Ostatně jako vypíná nám 1,5 voltová větev, která jako není vyloženě ve zkratu. Tak jako tak se to bude muset opravit. Takže já bych teda v první řadě bych začal tímhle. Tak, tady máme ještě ten jeden pad, kam potřebujeme nanést trošku cínu. Výborně. Takže to by byl jeden. Výborně, to by mělo být v pořádku, ano. Jsou ale příšerně ošklivý ty odlesky. Tak, výborně. Zkusíme si posvítit trochu lépe. To by bylo asi lepší, že? Jo, teď tam máme lagy. Nicméně to asi s tím asi dokážeme žít na chvilku. Výborně, takže vezmeme si skalpel, zakrátíme ty fousy. Jeden. A dva. No a zkusíme opravit teda ten konektor. Na konektoru můžeme vidět, že nám zbyly nějaký zbytky těch pedů. Takže ty si odstraníme. Naneseme trochu cínu.
Můžete vidět, že flux je prostě naprostý základ, jo. Jinak se vám všechno začne spojovat prostě nekontrolovatelně jako dohromady. A to je fakt otravný. No teď jde hlavně o to, že my tam potřebujeme ten konektor nějakým způsobem zafixovat, tak aby tam držel. Protože když ho teďka přiletuju na ty slabý drátky a zbytky cest, tak ho za chvilku znova utrhnu. Já jsem tady teda schválně nechal tyhle vytržený pedy po stranách, ale trošku si je vohnu do boku. Aby bylo lepší dát tam ten konektor tím správným směrem. Tak a my bychom ho tam potřebovali nějak takhle zafixovat. Absolutně nemám tušení, jak bych to měl udělat, jo, ale budu muset vyndat ty pedy, protože ty mi tam teď bohužel překážejí. No, ale tímhle hrotem to samozřejmě nepropájím. A propájím. Dobře. Jeden pryč. Druhý taky. Trošku si to vyčistíme, teď se mi to chytlo. Výborně. No nicméně nemám tady, samozřejmě nemám ten konektor novej. Takže my budeme muset použít to, co máme. Ale já ho tam v první řadě potřebuju zafixovat, takže já ho zezadu přilepím, očistím to, zezadu ho přilepím vteřiňákem a bude muset chvilku počkat. Máme to teda zalitý horkým lepidlem, já neříkám, že je to krásný, ale ten konektor prostě drží, jo. Což je teda alfa a omega úplně všeho. A neříkám, že je to na nějakou manipulaci jako ideální, ale drží, rozhodně drží. Takže dáme si tam trošku flaxu. No a jdeme to zapájet. Přidáme flax. Já to malinko odsaju, protože toho cínu mi tam uteklo opravdu hodně.
Tak se pustí mrcho. Jak to vypadá? Stále tam máme slitek. OK. Ale když potřebuješ tím cínem něco propojit, tak to za boha nejde, ale jakmile to nepotřebuješ, tak si ti to sleje úplně nádherně a nejsi schopný s tím nic udělat, no. Nebo nejsi schopný s tím něco se s tím dá určitě udělat. Ale je to otravný. Ty boky máme stále. Tak, to je jedna strana. Druhá strana. Výborně. Takže měli bychom mít tady jsme. Tady jsme taky, jo. Dobrá, jsme tedy zpátky na stole. Tady můžete vidět tu blikající LED diodu, jo. Takže vypínám výstup a jdeme si zkusit zapojit ten chladič. Já nevím, jestli se úplně teďka jako nepřidělám práci, protože nevím, jestli ho pak budu schopný jako nějak normálně sundat, ale jdeme to teda zkusit. My vidíme, že ta deska se snaží nastartovat teda. Ale okamžitě se zase vypne. Otázka je teda, proč se tohle děje. Ale dobrý, tak jako víme, že ten větráček nám funguje, jo. Rozhodně není dobrý teda, že to leží na tom cínu. Nicméně větráček nám teda funguje, ale stále tu máme problém. Teď jsem si tady teda všimnul téhle části. Což tohle byl teda asi zřejmě nějaký kondenzátor. Podle toho, co je tady teda namalované. Tak, já jsem teda k té desce našel schéma, udělal jsem nějaký měřeníčko a v podstatě jsem se rozhodl, že celou tuhle oblast teda vyměním. Tohle to jsem říkal nesprávně, že kondenzátor naved mě k tomu, tenhle ten nápis s touhle s tou šipkou, ale jako dost mi teda vrtalo hlavou, protože jsou tady 4 pedy. Není to kondenzátor, je to X1801, je to 25 megový krystal. Myslím, že je 25 megový, ano. Tady je teda jeden kondík, to je ten C1801, tady je rezistor 1805, který by měl mít 1 megaohm a tady je kondenzátor 1802. Tady ten C2325, aby řekl pravdu, vůbec jsem nekoukal, k čemu to teda jako nakonec patří, ale zřejmě to bude prostě jo, jakoby něco, co by mělo být osazený tady, možná tady ten kondenzátor nějaký. Takže nás se v podstatě týkají teďka o
tyhle 4 komponenty. Já vám přepnu na kameru, špatně, takhle. A tady vlastně vidíme to schémátko, který já jsem k tomu stáhnul. No to asi nebude úplně skvěle vidět, ale já s tím bohužel nic neudělám, protože tu kameru už níž nedostanu. Takže v podstatě tady máme ten krystál, tady máme ten C1802, tady je C1801. S tím, že je tady teda v tom schémátku je, že je to SC18P52, 50V. Takže bych řekl, že to je prostě 18 piko 50 V, stejně tak je tady 15 piko 50 V. A tady je teda krystál 25 MHz. Takže jsem ty věci teda objednal a jdeme si zkusit to dát teda dohromady. Já to tady teda v první řadě vyčistím. A můžeme se podívat, co s tím dokážeme udělat. Ale tady dokonce nám zbyl jeden ten kondík, já myslím, že jsem ho sundal taky dolů. Já si to odsvaknu do čista. Tady hlavně musíme dát bacha tady na tu komponentu, tu sundat nechcem. Tak, výborně, to bychom teda měli mít. Tak úplně, teda nevím, svědím nějak nosánek, co bychom tady měli naměřit. Nicméně myslím si, že rozhodně ne zkrát, jo. Protože v podstatě vlastně tady, kde je ten rezistor, tak odcházíme do toho pH čipu. A jako myslím si, že zkrat by tady byl opravdu jako nežádoucí, nicméně zkrat tu není. Takže bychom měli být v pořádku. Já teda sundám i ten kondenzátor, protože když už mám novej, dám tam novej, ale ve zkratu teda není, ale když už to budu dělat, tak už ho udělám taky, jo. Já se s ním nebudu úplně moc smazat. Super, máme ho dole. Už jenom vidět, no, zůstala se na tom hrotu. Jo. Takže houtkem. Já to tady ještě dočistím a když už to děláme, uděláme to komplet. Bezva. Dobro, vyčistím to, připravím to, zafoukneme si tam ty komponenty. Takže komponenty máme rozmístěný, hodil jsem je na pájecí pastu, kterou mám opět od Amperáka, takže ti antiamperáku děkuji, od antiamperáka. Má tam nějakých 400 stupňů, opravdu minimální, ale minimální vzduch, takže jdeme to zkusit zapájet, jestli se nám to chytí. Já teda doufám, že ano. Se dneska z nějakého důvodu úplně extrémně klepou ruce, že to byl docela jako boj to tam rozmístit. Jo, tak to bylo hodně luxusní jako. Dáme to ještě trošku prohřát a myslím, že to bude dobrý. Ok, super. Takže máme připájenou, tak nějak vyčištěno a jdem si zkusit, jestli se nám to někde neslilo. Já si myslím, že by nemělo.
Takže jednička pin. Oproti ostatním nic. Dvojka, čtyřka by měly pískat. Ty jdou totiž na ground, jo. Takže pískají nám proti groundu. A čtyřka pin s žádným z okolních. Není ve zkratu kondenzátor, není ve zkratu druhý kondenzátor, není ve zkratu a na tom rezistoru bychom měli mít kolem 1 mega. 0982, super. Tak jo, můžeme to zkusit zapnout, jestli to vybouchne nebo nevybouchne. Já teda doufám, že ten PH čip není ve zkratu, ale kdyby to bylo ve zkratu, tak by nám to mělo pískat z těch boků toho rezistoru, jo? Protože ten rezistor je vlastně paralelně k tomu XXX Xtal in a Xtal out a tam nám to, jak jsme mohli vidět, nepíská, takže doufám, že to bude dobrý. Takže jsme zpátky na stole, nastaveno 19 V a můžeme to vyzkoušet tedy. Máme změnu. Což by dle mýho, tohle to už jenom, jo, momentík, my jsme mimo rozsah ampérovej, ale já si myslím, že tohle už jenom hlásí nějaký problém, jo, protože ta diska jako není dělaná úplně na to, aby tady jela na stole, že jo. Takže já si myslím, že bychom mohli fungovat. Minimálně si teda můžeme změřit ty větve. Ale teď se nám možná bude vypínat už hlavní 19 V. Já si tam nastavím rozsah. Blbnu. Nastavíme si tam nějaký rozsah. A jdem si změřit teda 19 V. Máme. Máme všechno z druhé strany samozřejmě. Když si změřím tady na Super IO, (3,3) máme. Stále 3,3. 5 V máme. Jedna 5 stále nemáme. Máme 1,4. Nicméně už se nám to jako nevypíná, ale je to trvale vyplý, jo. Takže změna tady je a já si myslím, že je to prostě vyplý, protože to tady máme rozebraný na stole. Kde jsou MOSFETy? Tady jsme měli mít 19, ano. Teď momentálně si myslím, že máme problém, protože to máme rozebraný na stole, takže já to jdu poskládat a uvidíme. Ještě než to teda celý poskládám, tak mě tady jako trošku zaráží, že tady nevidím jako baterku na BIOS nikde, jo. Já teda nevím, jestli mi utekla nějaká skutečnost, jakože se to něčem nahradilo, ale
Přijde mi to minimálně zvláštní. A další věc, co tady teda je, a už o ní vím díl, jenom jsem se ještě nedostal k tomu vám to ukázat. Tak tady, když vám přepnu na mikroskop, tak někdo přisvítil, měnil z nějakého důvodu čip na BIOS, jo. Takže budu víc, co se s tím Nokiasem ještě dělo jako dál. Nicméně já ho prostě zkusím poskládat a buď to bude fungovat, nebo to fungovat nebude, jako víc jako pro to udělat už jako neumím. OK, takže máme poskládáno, jako nějak máme poskládáno, jo, jako polovina toho chybí, ale myslím si, že by to tak nemělo fungovat. A jdeme si to teda vyzkoušet, zapínám zdroj. Výstup 19 V. Ale tady se nám rozsvítilo tlačátko. Tada! Very nice, beautiful. Nevím, co tam bylo, vstup do BIOSu, sakra. Escape, výborně. Tak jsem zmáčknul všechno, jenom na ten escape, jo, dobrý. BIOS setup. Basic. HP Basic System Diagnostics. No nicméně, jako jsme v pohodě. Memory test. Starting memory test. OK, super, hele, já to nastrojím celý, zkusíme si zapnout systém. Takže já jsem si trošku neuvědomil, že k tomu Nokiasu teda nemám disk, nicméně dal jsem ho dokupy prostě jako na hotovo, na finish, jo, ještě pak změřím baterku, ale já si myslím, že má 0 V, takže po smrti bude z něj prostě stolní počítač, zapneme si nějaký to napájení. A já jsem tam teda dal disk, ale udělal jsem to v podstatě úplně zbytečně. Zkusíme si spustit i instalačku desítek, jestli nám to najede. Považuji to za opravený. Tady je ten problém, co jsem říkal, že v tom Nokiasu prostě není baterka na BIOS. Jo, že se vždycky se vyresetuje CMOSka prostě. Nicméně jako Entrem stačí potvrdit, jedeš dál. To ještě musím říct majiteli a úplně upřímně tyka jako do toho HPčka tam bude knoflíkovka, ale s konektorem, no a jako jestli si myslíte, že vím, kde ji teď momentálně jako seženu, tak to teda netuším, ale prdlačku. Takže F9, klávesnice teda vypadá, že funguje. Hej, tak to bylo rychlejší než já. F9. Proč mě trápíš? Zkusíme vlézt do BIOSu. No, touchpad funguje. Tlačítka fungují, hele, boot options. Boot mode, legacy boot order, USB hard drive. Zkusíme USB hard drive, up down, select item, move item. USB hard drive, save. Yes, hele, aspoň se ho můžeme takhle pěkně vyzkoušet, jo. Super, takže instalačka desítek normálně najíždí, takže ten Nokias považuji za opravený. Jo, že tady jede ping
třeba, hele, já je tam jako stejně instalovat nebudu, jo, jenom si ukážem, že to nějakým způsobem jako normálně probíhá. Vidíme disk, takže notebook úspěšně opraven. Co se týče té baterky, 10,83, nominální hodnota je 10,8, takže baterka vypadá, že by měla být v pořádku. Zkusíme si připojit notebook, uvidíme, jestli začne nabíjet. No, vzhledem tomu, že ten Nokia z té baterky i najel, si myslím, že by teda měl být v pořádku. Respektive by měla být v pořádku. A vidíme tu někde ikonku na nabíjení. Jo. Máme odběr 2,5 ampéry, 3 ampéry, 3,13 a nabíjíme. Takže pohoda jahoda. Ve vyplým stavu odběr 2 ampéry a nabíjíme. Takže notebook je kompletně v pořádku. No a to je k tomuhle videu všechno. Pěkně jsme si zaopravovali, tohle to mě bavilo. Nicméně mohli jste si během videa všimnout, že se mi trošičku jako příčilo říct, že jsem ten konektor na ten větráček utrhnul já, jo. Jako mě zůstal v ruce, ale já jsem těch konektorů odpojil stovky a nikdy se mi nestalo, že by ten konektor upadl, prostě nikdy, zero. Jo, takže vzhledem tomu, jak ten Nokia i vypadal, tak si myslím, že se v něm několikrát někdo vrtal a ten konektor už prostě musel být načatej. Nicméně, hele, stalo se, opravil jsem to, není žádný problém. A tím končíme. Jestli se vám video líbilo, tak sdílejte, lajkujte, komentujte, napište mi svůj názor na tu opravu a uvidíme se u dalšího videa. Čau, čau.